Zdravím vás, jsem nová vrát, tentokrát 27. díl z Equivalent Skies. Za kamerou jsem něco maličko udělal, že vám za chvilku ukážu co, každopádně první bych vám chtěl zase poděkovat za podporu minulého videa že už je to ale týden, co vyšlo, ale zanechali jste tam něco přes 70 lajků, za což vám děkuju. Kdybyste to dokázali zopakovat zase na téhle epizodě, byl bych strašně moc rád, kdybyste tady nechali něco přes tu 50, jak jsem říkal, byl bych strašně moc rád. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, nezapomeňte na něm zanechat like. My se do toho teda pustíme. Za kamerou jsem tady, jak jsem sliboval, automatizoval tady tenhle crafting core na výrobu toho drakonia. Samozřejmě v tom se dá craftit mnohem víc věcí než jen drakonium, ale zatím jsem v tom craftil jenom drakonium. Takže je to v podstatě stejný zapojení jako tady tohle, jenom trošku, trošku zjednodušený, dalo by se říct, prostě se, hopper zase dává itemy sem, čili tady jsem dával misí Manilium ingoty, které se dávali sem, Tady jsem musel dát item conduit a ne hopper, protože kdybych tam dal hopper, tak on vytáhne ještě to nespracovaný manílium a hodí ho zase sem a nevyro nevyrobil by se vlastně ten draconium ingot. Takže jsem, ka jsem musel dát item conduit s filtrem, který vlastně bere jen ty draconium ingoty, um, tak aby to fungovalo, že jo. A pak tady máme takovýhle okruh konduitů, který hází ty drakonium dusty tady na ty pedestály, a to je vlastně tak plus minus všechno. Energie jsem natáhl normálně tamhle odsud. Mám to tady navedený pod ostrovem, jednoduše, prostě, jo, takhle to jde vidět pěkně. Um, takže to je tak všechno asi, co jsem za kamerou udělal, mám takový pocit, dost dlouho jsem mavkoval zase tady u uh, našich, našich power flowerů, <laughs> jaké množní číslo, o toho nevím, takže se mi tady nafarmilo zase docela dost uh, dark metru, takže to půjdeme všechno hodit tady do našeho transmutation tableu, jelikož tady už nám pomalu ale jistě dochází místo na a máme tam když se podíváme sem, tak tam máme 201 milionů, 256 milionů, takže teoreticky tohle by se tam ještě mohlo vejít, ale potom už nic. Takže já to radši nechám tady, kdybych si náhodou chtěl něco jednodušeji vzít, že jo. Tak, v dnešní epizodě, jak jsem říkal na konci minulý, bych se chtěl podívat na Draconic Evolution mod a to zejména tady na ten quest, kde si máme vyrobit mob grinder, protože bych chtěl automatizovat zabíjení vidrů, protože jak jste viděli v minulý epizodě, vidři nejsou zase tak jednoduchí na zabití, když máme redmetrový armor a redmetrové věci, takže by se docela hodilo to automatizovat, no. Takže vyrobíme si mob grinder, takže jak, jak pak se kraftí mob grinder. Tady, Potřebuji na to dvakrát Manilium Broadsword, nějaký Draconium kóry, No, myslím, že to bude docela jednoduchý, akorát ty Maniliové věci si budu muset vylejt v tom ještě v peci, takže takhle a teď bychom měli mít všechno až na ty, až na ty meče, takže myslím, že manílium žádný už nemám, mám tady devět, bude to stačit na dva meče, silně o tom pochybuju, ale můžeme se podívat, uh, Brotswordu jsem myslím ještě ne, no, iž tohle je na, ne, jo, no, takže bychom na to měli mít věci. Um, Jo, já potřebuji jít sem, protože si na to asi budu muset vylejt paterny prvně, že jo, protože pochybuji. Nebo jsem kraftil už nějaký. Na, Tool rod možná tak máme, ale pak potřebujeme ještě ten, ten samotný meč, že jo, počkat, podíváme se na to. Potřebujeme tohle, takže počkej, já to vyrobím třeba z cobblestoneu, bude asi nejjednodušší nebo za dřeva, to je jedno. Takže takhle a ten samotný meč tady. A to by mělo být všechno, co tam myslím na to potřebujeme, ne? Na ten meč. Podíváme se na to. Broadsword, to je tohle. Um, jo, to je všechno, OK. Takže to bychom měli mít tady ty dvě věci a ještě čtyři goldy. Máme tady nějaký gold? Máme tady tři prdele goldu, takže takhle čtyři, vzal jsem si pět, nevím proč, nevadí, jeden tam vrátíme. Tak, pojďme to všechno rozpíst tebe. Um, a ještě jsem se teda zapomněl podívat, kolik bude potřeba na jeden meč. A mám za, to, mám za to že tři budou potřeba, takže teoreticky by nám těch devět mělo stačit, že jo? Uvidíme. Tak, tohle něco to trochu pobustíme, ať nemusíme tak dlouho čekat. Takhle a takhle. Vylijem si paternu. Tak. Takže tady tyhle tři věci budeme potřebovat. Tohle se žere jedna, dva, jedna. Takže je potřeba čtyři. Jo, takže nám to stejně bude stačit. Takže takhle. Osm, hodíme rozpíst. Tak a všechno vylejeme pěkně dvakrát, takže takhle, takhle a ještě, jo, tebe budu potřebovat dvakrát, jeden, dva, ok, to bychom měli. Teď to půjdeme všechno eh, naházet dohromady tady do, full, do Tool Forge, nemůžu ani mluvit, takhle, takže máme dvakrát Manilium Broadsword, kolik dává vlastně, jedenáct, no je to horší než ten můj, nevadí. Takže takhle a máme Mob Grinder, paráda. Tohle to můžeme všechno uklidit, ty patterny můžeme hodit sem, tak a máme s tím splněný i tady quest, paráda. Tak, tak bych tady mohl začít tak už konečně pracovat tady na těch blbostech z mechanismu, ať už to mám všechno splněný. Každopádně teď bych se šel radši podívat na automatizaci toho, toho vidra, nebo takovou poloautomatizaci, aspoň aby ho to automaticky zabíjelo, že jo. Docela by se hodilo. Já nevím, jestli je tu nějaký mod na přenášení energie jakoby bezdrátově. Já teď nevím, Flux něco se to jmenovalo, myslím. Um, používali jsme to ve Stumbloku, je tady ten mod. Pochybuju o tom, ale podívám se. Vypadá to, že... Vypadá to, že ne. Takže, nevím, Tesseract to je, maybe? Nevím jak se to píše, takhle, takhle, No, ne. Nevím, tak Vireless wireless něco. Wireless charging, ale, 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 ne, anténa, ne, jo. To nechci asi, nebo jo, těžko říct. Tady jsou pak ty věci z toho, že jo, Stinkers, z uh, Stinkers Constructu, z Draconic Evolutionu. Takže tím, by se to teoreticky dalo udělat. Ale... jak já to tady udělám, protože tohle potřebuje energii, že jo? Jo, to potřebuje energii. Jenže bych vedle toho dal nějaký generátor nebo něco. Vypnu si tady hodinky, máme zbytečně zaplý. Um, Zkusíme vedle toho hodit nějaký generátor, já nevím, jestli nějaký ještě máme. Ten kol generátor asi úplně nebude nejlepší nápad. Um, Počkejte, takhle, legendárně. Máme tady tyhle ty generátory. Ukaž, no zkusíme to tam hodit. Já, já když u toho budu stát s hodinkama, tak by to teoreticky mohlo stačit, ale samo o sobě to asi úplně stačit nebude, ale musíme to vyzkoušet, že jo. Takže takhle, tady hodíme tenhle a tenhle, sobou stran pěkně. Oni tam ještě něco je dokonce, takže takhle a takhle, snad to tam bude taky fungovat. Tak když zapneme hodinky, tak by se to mělo naplnit docela rychle, má to půl milionový buffer, no nevím kolik to spotřebovává na jeden kill, to teprve zjistíme. Tak jo, necháme to tady nabít <coughs> a zatím si půjdeme nachystat věci na uh, toho, na samonutí vidra, že jo. Takže budu potřebovat vidr ten skalky, tady a nějaký um, nějaký soul sandy, budeme potřebovat takhle OK budeme ho zkusit teda zabít no já nevím jestli to potřebuje nějaký redstone signál nebo něco, vezmu si k sobě radši páčku, kdyby náhodou že jo takže lever takhle, jednu prosím děkuji tak a budeme to tam švihnout a uvidíme, jestli to bude fungovat. Já už jsem s tím docela dlouho nedělal, takže už si to úplně moc nepamatuju. Já ani nevím, na který straně to zabíjí, ale myslím, že tady na té, kde je ta lepka, ale nejsem si to pro jistý. To jo, asi bych se na to měl podívat, ne? <laughs> ale mám, mám fakt takový pocit, že tam, kde je ta lepka. Já nevím, my to můžeme možná zkusit. Už mi tady chybí blok, nevím. Uh, my to možná můžeme zkusit na nějakým mobovi, ale je tu nějaký safarinet nebo něco? Safarinet tu není. Uh, laso možná, golden laso, ne. Mm, a spawn eggy se nedají craftit náhodou, ne. A nevím jak tam mám dostat toho, toho, uh, toho moba, abych to vyzkoušel. Pff, šum. Hm. Možná na Iron Golemovi bychom to teoreticky mohli zkusit. Má pumpky na vůbec to? Jemcíčka? Jo, má dobrý. Jo, tak si vezmeme Iron Golema. I když toho zase nevím, jestli to zabije, protože Uh, to je ten, že jo, pasiv mob. A není to agresivní mob, takže těžko říct, no uvidíme. Teoreticky by to na něj taky měl fungovat, ale uvidíme. Takže, jo, přesně takhle. Bum, bum. Takhle jsem to vypnul, ok, pojď na druhou stranu, Zabijete to. Ne, to jsme si nepomohli. <laughs> to jsme si vůbec nepomohli, no nevadí, tak ho zabijem nevadí, ten iron na nás nějak extra nezrujnuje. No, postavíme tam prostě toho vědra a budeme doufat, že jo. Takže takhle, máme to nabitý aspoň, ať máme aspoň to ještě ne, máme to z půlky. Takže to necháme trošku nabít, protože já nevím fakt kolik to spotřebovává energie. No, víc jak půlku to spotřebovat přece nemůže, že jo. Tak to zkusíme, uvidíme co se stane, no. Teoreticky bych se ještě mohl vypnout mob griffing, protože nevíme, jestli mi to teďka náhodou nedozgrifuje. Prosím, zabij ho. Jo, uf, dobrý. Kolik to spotřebovalo? Nic? nespotřebovalo nic? Ukaž, spawnem si druhýho, jestli to nebylo nějaký nějaký ten. Počkej, já u toho budu stát trošku blíž a podívám se, kolik to spotřebuje energie. Já si vypnu hodinky ještě, aby to neovlivňovalo. Ukaž. Potřebovalo to nějakých 35 tisíc asi? Teda 35, 25 tisíc. Jo, tak to není zase tak špatný, máme dvě netherstarky, krásně. Takže teď už stačí automatizovat jenom to stavění toho vidra. Což by nám na to mohlo pomoct Phantom Faces z toho z uh, Actual Editions, na no to tady myslím máme dokonce i quest. Tady nahoře, Phantoms. Phantom Face, ano. Phantom, Phantom Face a z toho se pak dělá myslím, jo, Phantom Placer, přesně to budeme potřebovat. Takže jak se dělá Phantom, fa, Phantom Face, ano, přesně to, nevím to vyslovit ani. OK, takže budeme na to potřebovat čestku, nějaký Empower Diamondy Jo, na to budeme potřebovat klej, u pečky, my to můžeme dělat po blocích Jo, můžeme to dělat po blocích Potřebujeme na to klej a světle modrou barvu, dobře To by nemuselo být zase tak těžký Pak na to potřebujeme Block of Ender Pearl, OK, to taky bude jednoduchý Jo, ten se je otravný, ale taky jednoduchý. Dobře, takže já asi začneme těma diamantama. Takže budeme potřebovat klej a světle modrou barvu. Máme jaký klej? Máme klej. OK. Takže myslím, že jeden blok nám bude bohatě stačit, i když my těch Phantom Faceů budeme potřebovat docela dost potom, že jo. Takže já si toho radši vyrobím trošku víc. Myslím, jeden blok a dva tyhle jsou tam potřeba. Dva normální kle, takže to uděláme takhle. A budeme potřebovat nějakou světle modrou barvu, což by měl být lapis a. Lapis a bone meal, že jo. Pokud si pamatuju správně. Jo, paráda. Takže to bychom měli tohle. E, můžeme to vyrobit i v tom. I v tom craftru a anebo se to musí dělat. Můžeme to udělat i v tom craftru, dobrý. Když on je to asi docela jedno, že jo, v čem to teďka uděláme. Každopádně takhle, takhle. A semka můžeme dát teda. Se můžeme dát. Co tam můžeme dát? Ten tam je asi diamant blok, že jo? Uh, jo tady tohle, jo dobrý, ale to je jenom přehozený uh, diamantový blok tím Rekonstruktorem, rekonstruktorem, jo Dneska mi to mluvení fakt nejde, omlouvám se za to Ale bohužel s tím nic moc nenadělám Tak, uděláme si 8 bloků, dejme tomu, to by asi mohlo stačit Tak napápneme se, teď máme plný životy, pěkně Takže takhle, hop Mě to předělej prosím, děkuji ti very much tak a můžeme to jít už teda vyrobit. Tak, takže šlech to prostřed. A tebe si musím ještě ručně vzít a přidat tě do... Iš, má to cenu to tam přidávat vůbec? To asi ani ne, že jo, protože tohle to asi víckrát ani craftit nebudem. Dobře, dobře. Takže to dvakrát tebe. Jednou tebe a jednou tebe. Ok, takže já to vyrobím teda osmkrát, pokud na to budu mít věci. To by měl být poslední, ano, paráda, máme jich 8, takže teď můžeme jít zpátky a pustit se do dalších věcí. Ano, to si všechno můžeme uklidit, to asi zatím nebudeme potřebovat, to si kdykoliv můžeme vzít potom. Tak tohle všechno předěláme normálně do, do těch, do normálních diamantů a můžeme jít dál. Takže blokov Ender Pearl, to bude hodně jednoduchý, pár si jich tady vyrobíme, nějaký česky bychom tam měli mít a tohle... Můžeme to už vyrobit, došly nám 3 tit styky, můžem nějaký vyrobit, Můžeme, ale došlo nám 3 tit wood, takže budeme třeba nějaký crescent oil a nějaký dřevo, já nevím, jestli nějaký crescent oil, jo, máme tady ještě nějaký crescent oil, ok, nabereme si ho do inventáře, protože pochybuji, že to tady bude nějak jednoduchý na výrobu, takže takhle, ale jenom to takhle přehodíme, bum, vyrobíme to rovnou ze všeho, a ty bakety teoreticky můžeme pak naplnit i novým crescent oilem, Protože tam už máme plný tanky toho A už mi tam dochází místo, takže My jsme to mohli naplnit asi Škoda, že to tady nedodává do lahviček, to bylo tisíckrát jednodušší No, necháme to na potom Takže, teď si můžeme vyrobit tady ty styky Tak, 28, to by teoreticky mohlo stačit na nějakou chvilku Tak, vyrobíme tohle párkrát <coughs> Na vidra to budeme potřebovat pětkrát alespoň Takže zatím to vyrobíme pětkrát a tohle to asi nebudu mít, že jo? Co to vlastně? Electrum wire. Electrum plate. nějaký elektrum. Mám nějaký elektrum? Máme nějaký elektrum, ok, ok, ok. Takže hammer. Takhle a budeme to potřebovat teda nevím kolikrát, vyrobíme si to třeba 16krát a pak budeme potřebovat wire cutters, myslím se to jmenuje, jo. Tak a vyrobíme to takhle 16krát, boom a teď bychom to měli být schopný vyrobit jo počkej, já to budu potřebovat pětkrát, takže ještě jednou, ještě raz, e, jo přesně to jsem chtěl udělat, proč se tam nedal ten hammer, mi ještě vysvětli prosím, těžko říct, nevadí, takže ještě čtyřikrát a ještě jednou ty wire cutters, e, jo ale počkej, takhle, bum a bum, ok to bychom měli a teď už to můžeme teda vyrobit. Pětkrát, ok, to by se nám měl splnit quest, nevíme si se odemče další, uvidíme. Tak už se splní, prosím, děkuji ti very much. A dál už to nikam, fuck, no už to nikam nevede, ok. Takže teď si vyrobíme ty Phantom Placery. Teoreticky by stačily ty Auto Placery, ale ty Phantom Placery jsou lepší v tom, že nemusí být vlastně přesně Nemusí být přesně vlastně za tím blokem, který chcete postavit, můžou být kdekoliv nebo v nějakým rádiu s určitým. Takže vyrobíme si pět tady těchhle blbůstek. To by nemuselo být zase tak těžký, akorát nemáme žádný předělaný lapis, takže si tady akorát nějaký vezmem. <coughs> Počkej, já to vezmu tady odsud spíš. Lapis, vezmu si celý stáček, 6 a 4, děkuji, bum to tam. Lapis, vezmu to a budem to předělat do rekonstruktoru. Hop, tam. Tak, děkuji. Uh, máme tady palis krystaly, palis, co to je za divný název, nevím. Takže tohle to vyrobíme, došly nám zase tady tyhle blbosti, takže se nám došlo tentokrát, aluminium wirey, vážně. No, tak to vyrobíme ještě takhle, hammer. Vyrobíme si jich celý stack rovnou a z toho vyrobíme ty wirey takhle. Proč se tam nedají ty wire rovnou, pane bože. Takhle, bum. Máme celý stack, to by mi mělo zase na nějakou chvilku stačit. Takhle, nevím, proč jsem to dělal teda pětkrát, když mi to stačilo už 4 čtyřikrát, ale to nevadí. <coughs> takže máme auto-placery, paráda. Takže teď to můžeme předělat na phantom-placery. Já zatím vyrobím jenom jeden, protože já jsem s tím nikdy nedělal, takže abych to tak nějak vyzkoušel. Range 3 to má, a my to můžeme teda nějak... ...isn't connected to anything. Hold redstone torch to uh, OK, redstone si máme vzít prej. No tak, dej si tam. F tak, OK. Plus de deactivation plus. Okay. connected to yet. Já nevím. Úplně jak se s tím dělá. Jestli <coughs> nebude lepší použít normální ty placery. Protože tady s tím fakt nevím, jak se dělá. Já jsem si myslel, že to umím, ale... Očividně ne. Uděláme to zatím na normální placery, a když tak mi napište, kdo z vás se v tom trošku vyzná, tak mi napište do komentářů, jak se s tím dělá, nebo já si to případně najdu uh, sám na metu. Každopádně zatím použím ty autoplacery. To by měly fungovat teda mnohem jednodušeji. Tady prostě dáme nějaký blok a měl by ho to prostě postavit, kdykoliv do toho uh, přijde nějaký signál, že jo. Jo. Teď by to mělo stavět pořád do nekonečna, jo. A když to nastavíme na puls. Takhle, tak by to teď nemělo postavit a jenom když do toho přijde redstone signál, jo, paráda, dobře, takže tohle je mnohem jednodušší na používání, takže teď si akrát vezmeme nějaký redstone, možná bychom si mohli vzít, já nevím, redstone conduity, jo, jsem si kraftil, to by moh, možná mohly být tady na tuhle prácičku mnohem lepší a nějakou leveru nebo něco, pak tam hodíme timer samozřejmě, ale zatím, zatím to dáme na páčku. Tak, nepotřebuje to ani žádnou energii, což je výhoda, že jo? Ej, já jsem nahoru nedal žádný torče, takže se mi tam teďka spawnují mobáci, to no, není dobrý. Oj, samý krypři. Nevadí, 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 bouchni prosím. Ne, neboukneš, dobrý, nevadí. Osvětlíme to tady a necháme vás tu, protože se tady s váma nebudu srát, uhoříte uhořit jinak potom, že jo? A nebo boukněte, krypři, a to mi práci. Tak, hodný, no, paráda. Aspoň k něčemu jsou. Připni debílku, no tak. Dej tam tu torčku, dám ji je ještě sem. No tak, dej tam, tak. Dobře. Co se tady akorát zdržuju, Tak. Hodíme semka. Co ty tady děláš? Tak, no nevím, kde se tady spawnul, tak já si hodím někam torčku. Tak, OK, to by možná mohlo stačit. Dobře. Takže dáme tu torčku tady, posunem trošku víc dozadu. Počkej, F7, to není ani žádný spot, kde se můžu spelnovat. Tady možná ještě. <kly> Dobře, tak. Ty placery teda hodíme sem. Takhle. La... Jo, počkej, my jich nebudeme potřebovat jenom to. Jenom pět. My budeme potřebovat ještě další dva. Dobře, já nemám počítat akorát. Nevím, prostě jsem si myslel, že jich potřebuju pět, ale nevadí, no. <laughs> OK, takže ještě, ještě ty placery budu potřebovat teda. Takže, Tebe budu potřebovat ještě dvakrát a z tebe budu muset vyrobit... Kde pak máme ten placer, to on, jo. Takhle dvakrát, děkuji. Tak, to by mělo už teda stačit. Doufejme, že už se nebudu muset vracet. No, budu, protože už se nemám žádný ty skulky ani, ani ty, že jo. Ani sousendy. Tak, teďka všechno tohle musíme přenastavit na puls ještě. Já jsem si s sebou nevzal tu torčku, no nevadí. Takže tady navedem. Počkej, proč se tam nenapojuje ten redstone? Já možná tam musím dát ten puls, aby to bralo, že, že to je nějak jakoby nastavitelný redstone, ne? Těžko říct. Uvidíme. Redstone torčku a nějaký ty skuly si k sobě rovnou vezmem a nějaký soul sand Soul sand Ještě tak se naučit psát, by jaký úplně od věci. Tak, nastavíme to na puls, teda uvidíme, jestli se k tomu ty trubky připojí, po případě budu muset použít něco jiného. Ne, nepřipojí se to, takže tady, tady ty, tady trubky s tím prostě nejsou kompatibilní. OK, OK, nevadí. Nastavíme to všechno na puls, takže takhle, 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 takhle. Tam by mělo být všechno na puls, ty ještě nejseš na puls. Tak, OK, to by mělo vakčit už. A potřebujeme teda nějaký jiný redstone. Použijeme tady ty uh, red alloy wiry, jestli si pamatuju správně, aby to mělo fungovat stejně jako redstone, akorát že to nemá omezení těch 15 bloků a taky se to dá položit na stěnu, že jo, funguje to pořád stejně, nebo aspoň do téhle části to funguje stejně, tak navedu to sem, tady k páčce, takže mělo by se to teoreticky postavit, pokaždý, když tady máčku na tu páčku. Takže možná tady bude potřeba nějaký delay, těžko říct, to vidíme. Takže tady naházíme ten uh, rozdělíme to takhle na čtyři části, takže sem, sem, sem a sem. A tyhle z ty skulky rozdělíme na tři části, to jsem úplně nechtěl vyhodit, ale nevadí. Takhle, takhle a takhle. Tak, ukáž, mačknu, up. to um, what the fuck? asi to bude potřeba nějaký delay, nebo fakt netuším, proč mi to postavili ty skuly takhle dole. dobře, takže to bude potřeba, nějaký lehký delay. To by nemusel být zase takový problém, akorát si prostě vyrobíme repeater jednoduchý. OK. OK, takže jak já to tady teďka udělám? Ehm... se budu muset trochu zapřemýšlet. OK, udělám to úplně takhle na debílka, ale teoreticky Teoreticky to fungovat nebude, jsou tu... <laughs> jedině, že bych to navedl horem, to by možná mohlo fungovat, takhle. OK, je to zapojený úplně na debila, ale teoreticky by to mělo fungovat. Tady hodíme teda nějaký aspoň tikový delay a bup. Ne, pořád nic. Pořád nic, jo. Takže by ten delay byl meň, moc malý. já to zkusím dát naplno. Ukaž teď. Pořád ne, cože? pěkně divný. Počkat. Ještě to zkusím jenom teda takhle jako probliknout. No pořád to to postav... Hej, co? Proč to postaví takhle debilně? Hm. Hm, hm, hm. Dobře, ještě jsem to teda zkusil hodit takhle, takže teď to zkusíme. No, konečně ho to postavilo. Dobře, takže teď ještě ho to musí zabít a je to úspěch. A nesmí to rozbít ty bloky za ním, to by taky asi bylo pod věci. bylo to nic. bylo to nic, paráda. OK, takže tohle se to teda bude fungovat. Takže v příští epizodě se podíváme na úplnou automatizaci tady tohohle, ať už to máme všechno z krklu, takže automatický sbírání, dodávání energie bez tady těch debilních generátorů a ještě hodit teda timer tady do toho, že jo, ještě a možná nějaký automatický tahání těch itemů sem, ať to tady pořád musím doplňovat ručně, že jo. Každopádně tohle by bylo všechno pro tohle epizodu. Já moc doufám, že se vám a Pokud ano, můžete zanechat like, pokud ne, dislike. A pokud to ví, nezapomeňte dát odběr a taky zapnout notifikace. Ať vám na že žádný příští upload. Každopádně, já jsem a doufám, že sněhu další videa. Ča čau, čau.